Tady nejde o známky ani o to, že jsem přišla pozdě. Tady jde o to, že mě prostě nevidíš. A slyšíš mě jenom, když se za něco omlouvám. A já už se nechci omlouvat. Nechci se omlouvat za to, že nejsem dokonalá. Nechci se omlouvat za to, že občas nejsem dospělá. A už vůbec se nechci omlouvat za to, že brečím. Díky za čaj. Je studený. Niekedy si predstavujem, aké by to bolo, keby ma niekto počul. Nie, že by som mala čo povedať, ale keby ma počul len tak. Bez komentárov, bez prerušovania. Proste len tak. Neviem, či som čudná, alebo len iná. Ale viem, že je príjemné, keď vás takto počúva. Bez porovnávania, bez výsmechu. Len tak. Vďaka, že ste ma počúvala. Sakra, Vicky, to nemůžeš aspoň jednou udělat něco podle zadání. A být jako ostatní? A splynout s davem? Ne, díky. Ale tak, když máme odevzdat reklamní banner na školní událost, proč si přinesla animované video s kočkami ve vesmíru? Protože kočky prodávají a vesmír je sexy. Viktoria, ale nám hrozí, že nás vylejou. Tak to bych asi neměla říct super, co? Příště to udělám podle zadání, jo? Teda, trochu. A hlavně, ty si vážně myslíš, že ta olympiáda někoho zajímá?